V roce 1964 začínal v pantomimickém souboru Ladislava Fialky. V roce 1966 založil s Ctiborem Turbou pantomimu Alfreda Jerryho. V témže roce tento soubor zvítězil na prvním festivalu pantomimy v Litvínově. V roce 1978 založili s Ctiborem Turbou soubor GEK. V roce 1990 založil v Praze stálou scénu GEK. Pedagogicky působil na pražské HEMU. Od 19. května 2008 byl profesorem pro obor taneční umění, nonverbální a komediální divadlo. Herce postihly dva infarkty, na které 2. dubna 2016 zemřel.